zápase Příbrami s Duklou se střetly dva celky, které měly co napravovat. Vltavky prohrál minulém kole v Ostravě 0-3. Pražané naopak stále čekali na první ligové body. Navíc v součtu konce minulé sezóny a začátku té letošní ztratili už 6 utkání v řadě. Proti Dukle hovořila i historie vzájemných duelů s Příbrami, když ji z posledních 7 případů porazila jedinkrát. Vstup do utkání se ale Dukle povedl, mohla totiž otevřít skóre už po 2 minutách hry, když přesný pas do vápna dostal Patrik Brandner, ale svou střelu otřel jen obránícího Rudolfa Skácela a neposledný míč pak skrotil brankář Milan Švenger. Pražané v úvodu utkání nervozitou rozhodně netrpěli, což potvrdila střela Ivana Šrance z těžkého úhlu. Jeho dělovka následně protáhla domácího golmana Milana Švengra. Dukla pokračovala v aktivní hře i nadále. V 13. minutě se po zaváhání Rudolfa Skácela dostal k míči ve vápně znovu Patrik Brandner. Jeho ránu pak na přední tyči vytěsnil Milan Švenger na roh. Příbram se dlouho nemohla dostat do tempa a na vyloženou šanci čekala do 24. minuty. Skóre mohla změnit hlavička Rudolfa Skácela, který si naskočil na přesný centr Davida Kiliána. Jasnému gólu zabránil jen včasný reflex golmana Dukly Filipa Rady. Po půl hodině hry Příbram zatlačila svého soupeře a po následném rohovém kopu si ve vápně našel místo Miroslav Slepička. Jeho hlavičku ale vytáhl opět pozorný golman Filip Rada. S přibývajícím časem začala být Příbram přímočarejší a více hrozila. V 34. minutě protáhl golmana Filipa Radu přízemí střelou Roman Květ. Záhy k exkluzivní ráně napřáhl Jan Matoušek, když obstřeloval obranu soupeře a jen těsně minul brankovou konstrukci. Dukla po svižném začátku přenechala iniciativu Příbrami, z její šedi až těsně před poločasem vybočila přízemní rána Frederika Bilovského. Švengerovi stačilo ale jeho pokus jen koutkem oka monitorovat. Příbram po přestávce začala aktivní hrou a mohla se dočkat kýžené branky. Do ohně před bránou posílal míč Jan Nový a po odrazu se dostal k balonu Jan Rezek. Jeho střelu ale zadáci Dukly odvrátili. Hned po předchozí slibné akci Příbramy prokličkoval vápnem Dukly šikovný Jan Matoušek, který poslal centr na vzdálenější tyč, kde už číhal ve skluzu veterán Rudolf Skácel a pohotově otevřel gólový účet zápasu. Minutu po vedoucí brance přišla akce téměř jako přes kopírák. Znovu si Jan Matoušek udělal výlet do vápna Příbramy a přes bránícího Martina Klumeckého poslal míč na vzdálenější tyč, kde už čekal Miroslav Slepička a uklízel míč do prázdné klece. V 68. minutě se po dvou gólových asistencích o slovo znovu přihlásil Jan Matoušek. Po přihrávce Milana Nitranského si ve vápně našel místo a technickou střelou mířil milimetrově k tyči. Jeho pokus ale vytěsnil gólman Filip Rada na tyč. Po rohovém kopu v 69. minutě na svůj věk zapomněl zkušený Rudolf Skácel a zkusil zakončit nůžkami, míč ale poslal nad bránu. Fantastický Jan Matoušek v 78. minutě uzmul Dukle veškeré naděje na jakýkoliv zvrat v utkání. Příbramský štírek se dostal přes bránícího Michala Bezpalce a sám tváří tvář brankáři Dukly Filipu Radovi nedal pro žádnou šanci. O minutu později se Příbram radovala po čtvrté. To po léně potáhl míč Roman Květ a přesným centrem našel Antonína Fantiše, který už neměl problém poslat míč do sítě. Příbram nakonec v domácím zápase rozdrtila Duklu Praha 4-0 a připsala si 3 pohodlné body do tabulky. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 7 a hráčem zápasu vyhlásil Jana Matouška, který dostal 8.